Hezký den, vážní přátelé, zdravím vás z bez a dnes na web přibyl nový článek, který se nazývá Práce z domu. 8 důvodů, proč je většina lidí neúspěšných. Vzrůstající trend poptávky práce z domu už dorazil i do našich zemí. Přečtěte si těchto osm důvodů, kterým se potřebujete vyhnout, abyste mohli prosperovat. Zajímá vás práce z domu? Chtěli byste mít tu možnost a luxus a pracovat z pohodlí svého domova a pracovat si na svém? Už vás nebaví jen a pouze každodenně dojíždět do svého zaměstnání a pracovat na snech někoho jiného? Chtěli byste mít něco svého? Chtěli byste pracovat na něčem, co vám do budoucna zůstane a bude to vaše? Chtěli byste tvořit něco, co budete moci zanechat a předat svým dětem jako dědictví? Nejste samotní. Trend práce z domu má vzrůstající charakter a čím dál víc lidí se si uvědomuje, že klasická korporátní kariéra nemusí být tím pravým ořechovým. Přesto máte obavy, jak to nakonec dopadne a jestli budete úspěšní? Chápu vás a mohu vás uklidnit. Zažíváte zcela běžné pocity a vír myšlenek, tak jako většina lidí o této životní cestě uvažuje nebo se na nich chystá vykročit. Proč je většina lidí v oboru práce z domu neúspěšných? Jsou to podobné důvody, které se vážou s otázkou, proč je většina lidí neúspěšných v životě nebo v podnikání obecně. Obecně platí, že většina lidí nepřemýšlí správně, nejsme k tomu vedení a trénovaní. Máme spoustu chybných předsudků, doměnek a ty, které nepřevezmeme, ty si často vytvoříme. Například celou naší školní docházku jsme vedení k tomu, abychom se dobře učili, našli si dobrou práci a stali jsme se odborníky. Jsme prioritně vychováváni k tomu, že se z nás stanou lidé zaměstnaní, případně osoby samostatně výdělečně činné. Ale v obou těchto případech zaměstnaní podnikání na volné noze je ve skutečnosti velmi složité vytvořit svobodu a životní styl. Jestliže vás tedy toto téma zajímá více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Těším se na vás na druhé straně a přeji vám krásný den. Naschledanou.